Skupina Nova uvádí Podzimní láska. Pana Haxi ho nechám tady. Vážně? Je mi 18. Je tak roztomilý a měla si ho tak dlouho. Mami, vážně to není vhodný vzít se na kolej plyšáka. Já ho měla. Penelopa Josephine tam byla se mnou. Nemáš hlad? Nemám ti udělat něco na cestu? Můžeme se někde stavit. Ano, ale hot dog na pumpě není řešení. Myslím to vážně, nemám hlad, ale děkuju. Jsem tady. Ty pečeš? Ano, na cestu. Zkoušela jsem ji odradit. Ale jsem, jaká jsem. Pro vysokoškolačku? Děkuji, strýčku. Dárkový poukaz pro případ, že by tvoje máma na něco zapomněla. Nikdy. Nikdy. O, Medi. Medi? Spolubydlící. Ahoj, už jsme skoro na cestě. Nezapomeň mi dát číslo na Medi, čísla na její rodiče a e-maily na všechny. Máš to všechno na seznamu? Ach, bože. Ty jsi nejlepší. Jistě. A až se vrátíš z Oregonu, to samé ti řeknou čerstvě zalité kytky. A tohle bylo venku na dveřích. Ti realitní agenti tady pořád krouží. Aha. Co znamená ten pohled? Jen si říkám, že je možná čas to zvážit. Já ten dům neprodám. Koupili jsme ho s Johnem a Kara tady udělala první krůčky. Jsou tady všechny mé vzpomínky. A nechceš si udělat nové vzpomínky? Už to bude 6 let. Já vím, já jen... Vlastně nevím, co budu dělat. Tak dlouho jsme byli jen já a Kara a teď už jsem jen... já. A nechceš jít do práce? Ale prosím tě, účetnictví jsem nedělala od té doby, co se narodila Kara. A co bych jí nabídla? Vedoucí dívek ve skautu, garde na všech školních akcích a 18 let předsedkyně sdružení rodičů? Být 18 let předsedkyní sdružení rodičů je vynikající. Ale vážně, Markusi, kdo by si mě najal? Přece někdo chytrý, kdo potřebuje někoho chytrého. Kdo má smysl pro detail a vždycky všechno dokončí. Sestřičko, ať už se rozhodneš jakkoliv, kéž je to pro tebe to nejlepší. Dík. A nepřestávej péct. Hele, to je na cestu. Vynikající, vezmu si 2. Ty jeden. Připravená? Jo. Odjezd. Přenocuju u Cheryl a Berta a kdybys něco potřebovala, budu tam, než vyrazím zpátky domů. Fajn. Moc ráda zase uvidím Morganovi. Nezapomeň, že Cheryl není jen moje kamarádka, ale vedoucí přijímaček a Bert je... Profesor ekonomie. Ano, mami, já vím. Jen tím chci říct, že tam budou oni a nebudeš tam sama. Nebudu tam sama. Bude tam Medi a moji noví přátelé a my dvě si stejně budeme každý den volat. Ale díky. Co je ti? Kručíme v břiše.
miluju tvoje muffiny z dýně a cukíny. Já vím. Jo. Je to tak vzrušující. Já vím. Je tu tolik lidí. A hodně věcí. Tohle je kolej? Tohle? Myslím, že tvoje kolej je tamhle. Mami, pozor! Už můžeš jet. Stáhla jsem ti do kalendáře všechny jídelníčky. A jsi zapsaná na veškeré školní akce. Mami, to jako vážně. No jo, pokoje na koleji jsou skoro jako ve školce. Věř mi. Než to vypakuju, tak mi bude snad počkej, cicet. Jen... tak jo. Ukažte, pomůžu vám. To je pan... Haxi. Haxi? Váš? Mé dcery. To už je hodně dlouho a neměl by tady být. No, třeba by si to mohla rozmyslet. Děkuju. Jo. Je čas jít dál už bez pana Haxiho. Děkuju. Podobnou situaci už jsem zažil mockrát. Odmítnutí medvídka? Problém rodičů zmáčknout tlačítko propustit. Proč to říkáte? Cítím to tak. Opravdu? Promiňte, ale kdo jste? Jsem Noa. Noa. Takže Noahu, jste rodič? Ne, nejsem. Tak přece nemůžete vědět, jak je dnešní den těžký. Ano a ne, pracuju tady už třetím rokem a tohle je moje pátá škola. Párkrát jsem to viděl. Kolik škol? 5. Pani, zdá se, že stěhování je vaše specialita. Trefa. Ona šla... Jo, přímo tamhle. Mhm. A pro pořádek, tlačítko propustit, zmáčknout umím, až přijde čas. Ahoj, Medi! Spolubydlící! Užijeme si spoustu legrace. Oh, Medi, tohle je moje máma. Ráda tě poznávám, Medi. Já vás Medi taky. Medi Sítnová. Zdravím. Tak, děvčata, mám jen pro případ dvoje stejné povlečení, ale nic vám nenutím. To, abyste měli nejlepší pokoj na patře. Ale mami, ona má svoje. Ne. Ale bylo by bezva mít stejný. No tak, jo. Takže, Medi, ty jsi tady z okolí? Ano, paní, z Portlandu. A vybrala jsi s Oregonskou vysokou, protože jsi chtěla být blízko? Můj děda je absolvent a chtěl, aby sem chodil i můj táta, ale ten studoval v zahraničí. Je to na mě, abych pokračovala. A jsem na tebe moc hrdý. Dědečku, moje spolubydlící Kara a její maminka, paní Andoliniová. Moc mě těší. To mě také. Přišel jsem jen, abych řekl své vnučce, že už odjíždím domů. Doprovodíš mě k autu? Jistě. Rád jsem vás poznal. Nechceš jít se mnou? Prohlídneme si kampus. Jo, jasně. Ale ty s náma nemusíš, jestli nechceš. Jak to myslíš? Jestli nechceš Morganovi navštívit dřív. Ale máš tady Binet. Uklidím to později. Slibuju. Učila jsem se od nejlepší. Zítra se ještě rozloučíme. Mám tě ráda. Dobře. No tak jo. Asi jsme tu zůstali sami, pane Haxi. Budete řídit vy nebo pan Haxi? Jen se ptám, abych věděl, jaký budu potřebovat náskok. Radši už vyrazte. A
zvednout. Mám jeden nápad. Jo? Jaký? Měl bys k nám přijít na večeři. Celej přijela Sherilina kamarádka ze studií. Příště. Musím si umýt vlasy. To si říkal vždycky. Hodně stará výmluva, ale nechám to být, si prima chlap. Díky za schovývavost. Babička ti umuje vlasy jindy, dobře? Amy je fantastická a je sama. Právě jsem dovezla svoji dceru. To už tuplem ne. S rodiči jednám častěji, než chci. Kámo, měl bys randit. Musíš randit. Já randím. Jo, randíš, ale ne s někým, do koho by ses mohl zamilovat. Ještě ne. Jo, ještě ne. Tak rád zahradničíš a nechceš zapustit kořeny. Nevím, kamaráde, proč jsi takový tulák. Tulák, já vím. Jdeme na to. Dobře, tuláku. Jde se veslovat. Vypadla z domu, jako by šla na tělovýchovnou fakultu a na žádnou vědu. Ty jsi byla na škole úplně stejná. Nebyla. Ale jo, pamatuješ, jak jsi vycházela jenom se mnou? No dobře, ale taky jsem trávila hodně času s rodiči. Toho není nikdy dost. Conorovi je 5, ale už teď se děsím, až půjde na vysokou. A kam jenom by šel, když si vedoucí přijímač? Abych si to pojistila, celý jeho pokoj je v modré a oranžové. A já se snažila Karu přemluvit na školy v LA, ale nejlepší kamarádka ji zlákala na sever. Promiň, dobře, že je to. Každopádně zkusím zlákat i její matku. Já už titul mám. Ne jako studentku. Na pomoc s akcemi. Na vejšce ti to šlo? Nikoho nemáte? Máme, ale za 2 týdny bude rodit. Přesně, měla jsem výpomoc, ale vzal stále místo na technice. A všechno je na tobě? Tady na těch ramenou. Bert je miláček, ale je to můj život. Pomal! Vydrž! No. Když má Jeff vše na svém místě, jeho úspěch závisí na tom, zda se mu podaří spustit generátor. Jeden druh sibirské veverky. Strategie šíření stepních běžců je mezi rostlinami neobvyklá. Většina druhů rozptyluje svá semena jinými mechanismy. Miláčku, večeře byla. Fantastiko! Co ten telefon na stole? Promiň, ale někdo se musí zabývat slavnostmi sklizně. A protože tady dáma nechce, je to na mě. Co je s těmi slavnostmi sklizně? A tohle je moje narážka, aby šel do vany mladý muži. Ne! Ano, půjdeš! Dej dobrou noc! Dej dobrou noc! Opatrně, dobrou noc, broučku. Slavnosti sklizně jsou taková maloměstská slavnost a měly by být i sbírkou pro zemědělskou fakultu. A jsou? Ne, už několik let jsou v červených číslech. A ředitel školy jim dal ultimátum. Když nevydělají peníze, příští rok už nebudou. A proč se jim nedaří? Jsou nudný. Vážně? To je nejhorší. Ředitelka pro zvláštní akce se chce víc zaměřit na sporty. A tak přenesla zodpovědnost za slavnosti na profesora Ferise, který vede fakultu životního prostředí. Je to skvělý učitel, ale řekněme, že dává mnohem víc důrazu na sklizeň než na slavnosti. V podstatě je to farmářský trh. Ano. Předtím jsem si dělala legraci, ale není to tak bláznivý nápad. Cheryl. Vážně, poslouchej mě, jo? Pamatuju si, jak jsi byla dobrá, když jsi organizovala naše party. Byla to legrace a navíc si už od školky dělala všechny akce u Kary. Kamarádko, máš to v krvi a já tě potřebuju. Já nemůžu odjet z Los Angeles. Proč ne? Kara je tady, nebo tam na tebe čeká práce a vracíš se k účetnictví? Já vlastně nevím, co budu dělat, já jen... Dlouho jsem byla jen mámou. Tak to je perfektní. Za 6 týdnů jsou slavnosti a tak máš čas si ujasnit, co dál. Za 6 týdnů? To je všechno. A pak si najdu někoho za Josie, která jde na mateřskou. Ale já tady nebydlím. Pořád řeším dočasné bydlení. Vím o dobrém místě. A co její nezávislost? Dám ti tolik práce, skoro ji neuvidíš. Už jsem zapomněla, jak umíš vyjednávat. 6 týdnů? 6 týdnů! To je ano? Zatím možná. Musím zjistit, jak se na to bude dívat Kara. Chápu. A chci mluvit s profesorem Ferisem. Jistě, bývá na školní farmě. Mm.
promiňte? Promiňte! Neviděl jste profesora Ferise? K vašim službám. A jestli hledáte pana Huxleyho, není tady. Vy jste profesor? To jsem. Vypadáte jako farmář. No, a co vás sem přivádí? Mluvila s vámi Cheryl Morganová? Asi mi nejdete pomoct sázet brokolici, o kterou se musím postarat, než přijde plánovač. Vy? Já. Já myslel, že jste máma. Mámy umí dělat dvě věci najednou, to je naše superschopnost. A jste kamarádka Cheryl, že? Tak to jo. Přišla jste kvůli slavnostem sklizně. A taky kvůli spolupráci. Budu to dělat stejně, jak to dělám už 3 roky. Tedy, to může být problém. Jak to? Jste si vědom toho, že letos musí slavnosti vydělat? Tak daleko už to došlo? Je to horší, než jsem si myslel. Vy jste to nevěděl? Ne. Rozpočet nikdy nebyl můj obor. Moje práce byla zajistit, aby se školní farma dostala do povědomí komunity a aby slavnosti zdůraznily farmářství. Chápu. Já budu mít na starosti zvýšit příjmy, i když jsem si jistá, že úroda rajčat se zvyšuje. Co se týče zábavy a aktivit, potřebujeme hry se zaměřením na slavnosti. Na rajčata je ještě zima. Víte, jak to myslím? Paní Andoliniová. Amy. Místní farmáři potřebují vystavovat a ne dýňové hry. Ale dýňové hry prodávají lístky a to umožní farmářům ale vystavovat. Ale je tam omezený počet míst a všude, kam dáš pizzu s kečupem, se vynechá farma. Ano, ale jak se budou cítit opomenutí, když žádná slavnost nebude? A školní farma nebude mít pozornost, kterou potřebuje pro financování. To je férový bod. Děkuji. Ale to není jediný bod. Co když se akce zvrhne na pár frivolních aktivit, které jsou jen vzdáleně spojené se sklizní? Pak se do toho moje fakulta ani nemusí zapojit. To je moc dobrý argument a jestli tu práci vezmu, budu na to myslet. A kdy se rozhodneš? Až si promluvím se svou dcerou. Zlatičko. Ahoj, mami. Ahoj. Už jsi odjela? Ne. No fajn. Myslela jsem, že už jsi odjela a já se nerozloučila. Tak to se nikdy nestane. Mohla bych tě o něco požádat? Jistě. Až se vrátíš do LA, nemohla bys mi poslat bundy? Bundy? Ano, co nejvíc. Tady je jenom 15 stupňů. Tohle počasí je naprostý překvapení. Tvoje máma je pilná. No, pane bože. Když už jsem na vás čekala. Není to citronová tráva? Tvoje máma koupila difuzér. Ano, a pár esenciálních olejů, abyste se mohli uvolnit po těžkém studiu. Mami, děkuju. Počkat, není už moc pozdě na to, abys teď jela domů? Víš, mám pro tebe jednu zajímavou novinku. Takže bys byla tady... V mé škole? 6 týdnů. Jsem si vědoma toho, že jsi neměla v plánu vzít si mámu na vysokou. Ne. Nechápej to špatně. Jsem s tebou ráda. Opravdu. Je ti 18. A potřebuješ nezávislost. Jasně. Tvoje babička tvrdila, že pojede na vysokou se mnou. Žertovala, já vím. A taky vím, jak důležitá je pro mě moje nezávislost. A nikdy bych neudělala nic, abych ti stála v cestě. Takže... To Cheryl vysvětlím. Ne, počkej. Chtěla bys tu práci vzít? Chtěla. No, tak ji vezmi. Vážně? Jsem... Je to jen na 6 týdnů, že? Než bude po slavnostech sklizně. Dobře. Fakt slibuju. Dobře.
Líbí se mi to tady. No to se podívejme. V tom saku jsem tě skoro nepoznala. S nášivkami na loktech. To ze mě dělá bezva, profesora. Hádám, že ti tvoje dcera dala svolení. Máme dohodu, že zůstanu, než skončí slavnosti, a pak se vrátím do LA. A dělat budeš co? Chci říct, jsi organizátorka nebo pekařka? Byla jsem. Předpokládám, že pořád ještě jsem účetní. Ale mám za sebou hodně školních akcí. Aha. Nebylo to profesionálně. Dobře. Ale tuhle udělám. Jasně. Takže, první, co se musí při takové akci udělat, je stanovit prostředky. Přečetla jsem si výroční zprávy za poslední 3 roky a budeme mít práce nad hlavu. Jak to? Ano, že jedním z důvodů, proč byly slavnosti sklizně tak neúspěšné, je, že ti samí sponzoři pořád dávali stejnou sumu. Alespoň jsme důslední. Ale potřebujeme víc prodejců, víc sponzorů a lidé, co dávají, musí dávat víc. Potřebujeme návštěvníky a na rozvoj zábavných aktivit, jako jsou dýňové hry, potřebujeme zdroje. My nepotřebujeme dýňové hry. Co máš proti dýňovým hrám? Jsou zbytečné. Je to zábava. Někdo musí zasadit semínko do úrodné půdy, zalévat ho, čekat měsíce, než něco vyroste a pak přijde někdo jiný a hází plody jeho práce na zeď nebo přes pole. Tak tohle ne. Rozumím. Čemu? Ty jsi nikdy nic na slavnostech nehrál, že ne? Jistě, že ne, je to směšný. Aha. Profesore Noahu Ferisi, mám otázku. Co děláte v sobotu odpoledne? Dýňový bowling. Je to legrace. Tohle nejsou drahé věci. Svoji dýňovou vinu můžeš potlačit. Dobře. Promiň mi to. Myslím, že to je jako křivý míč. Jo, rozumím. Fakt to není snadný, takže... Dobrý. Ano! Jo, to bylo dobrý, Eliote, ano! To mě právě porazilo, Batole. Vypadá to, že ano. Hezký. Nechceš? Ano, no. Ne, prosím. Co to byla forma? Díky. Vážně? Jo. Dobře. Už vím, jak na to. Mám to. Zkusím jinou techniku. Ano? No tak! Jo. Drž to za stonek. Dobře, děkuju za radu, kámo. Ten kluk má budoucnost v profesionálním bowlingu. Říkala jsem ti, že je to legrace, jen na to musíš přijít. Musím se přiznat, moc jsem si to užil. A to je ten tahák slavností. Když z toho uděláš legraci, lidé si ani neuvědomí, že to je dobročinná akce. To je dobrý trik. Dělala jsem milion karnevalů slavností a dobročinných akcí, když byla Kara malá. Hlavně po smrti manžela. To je mi líto. Děkuji. Vrhla jsem se do práce a dělala co nejvíc. Asi víc, než se Kaře líbilo. No, myslím, že byla ráda, že tě tam má. A co ty, profesore Ferisi? Kde jsi vyrůstal? Jes nebo ne? V Brooklynu. V Brooklynu? Mm-hmm. Ale nemáš přízvuk. Když jdeš na Stanford, rychle ho ztratíš. Jak ses dostal na Stanford? Bowlingové stipendium. Bowlingové? Veslovací stipendium. Chtěl jsem studovat finance, ale v prvním ročníku mě kamarád vzal na túru do Yosemite a já jsem se okamžitě zamiloval do přírody. Jo. Betonová džungle už pro mě nebyla. Zcela mě to osvobodilo. Začal jsem cestovat jako šílený a objevoval všechno, co jsem zmeškal v mládí. A proč jsi přestal? Když se zeptáš Berta a Cheryl, tak nepřestal. Proto
mi říkají tulák, protože každých pár let měním školu. Takže chápu, že tu nejsi nastálo. Ne, ačkoliv když vidím Berta, jak se usadil a co sdílí s Cheryl a Connorem ten jejich život, je to fajn. Jo, znamená to, že je čas jít do nové školy? Omlouvám se, ale mám schůzku, na kterou musím jít. Vím, že to není tvoje specialita, ale mohl by si se mnou projít seznam sponzorů? Moc by mi to pomohlo. Víš, než udělám nějaký formální krok. Ano, mám volno ve středu odpoledne. Tak to je výborný. Dobře. Takže se uvidíme? Ano, uvidíme. A i my na slavnostech bude dýňový bowling. Odveta. To bys měl trénovat, profesore. Amy, ahoj. Ahoj. Co tady děláš? Myslel jsem, že se máme sejít až zítra. To ano, ale snažím se zjistit, kam by bylo nejlepší umístit pódium. Jaké? No, pro kapelu. Jakou? Chtěla jsem to prozkoumat a najít možnosti, kterých je překvapivě málo. A zúžila jsem to na Moliny ovce a retrográdní Merkur revivalové kapely. Uvažuju o Merkuru, i když mám obavy, aby jejich název nepředvídal katastrofu. Promiň, cože? Na co nám bude kapela? Hudba. Víš, že tam bude hudba, že? Myslel jsem, že tak jako obvykle budeme hrát z přehrávače. Ano, ale ne, když se má tancovat. Počkat, ty chceš tancovat v mojí stodole? Za prvé jsem si jistá, že patří škole, pokud tu není něco, co jsi mi neřekl. A za druhé je to nejlepší vhodné místo. Tady není vhodné místo. Rozhlédni se, je tu spousta vybavení. To všechno se dá přemístit. Ne, hele, tamhle je rozmetáč. Mám tu traktor s nakladačem, hrábě, trochu kukuřice a nádrž na vodu. Mám tu spoustu věcí. Víš, co je to sklízecí řezačka? Je větší než obědová krabička? Jo, o trochu. A kam bychom to všechno dali? Baseballová sezóna skončila, takže větší kusy by se dali zaparkovat na hřišti a zbytek bychom mohli dát tamhle. Jen aby s tím trenér Stuart souhlasil. Souhlasí. Hele, opravdu, všechny ty věci potřebuješ? O farmaření vůbec nic nevíš, že? Jo, pokud myslíš, když jedu kolem pole po dálnici. Ne, to nemyslím. Ne, asi ne. A jak chceš pořádat slavnosti sklizně, když o sklizni vůbec nic nevíš? Taky jsem nebyla na severním pólu a přesto jsem pořádala legendární vánoční večírky. Děkuju moc krát. Než si budeš až moc jistá, byla by fér malá změna hry. Co tím myslíš? Chtěla si mi ukázat všechny části programu a toho, co děláme. Ano? Myslím, že by bylo fér, abych ti ukázal tu moji část rovnice. Myslela jsem, že mi ukážeš, jak se farmaří. Všechno je to součástí farmaření. A tady je hvězda farmářského trhu. Semi je tady každý týden, že? Je tak roztomilý. To je. Většina prodejců na trzích dodržuje pravidlo 80-20. 80% toho, co prodávají, se pěstuje lokálně. A 20% se dováží. Tohle není žádný kvíz. Já si jen píšu jména možných sponzorů, víš?
Ale většinou jsou příliš malí na to, aby byli sponzory. Mami? Co tu děláš? Nazdárek. Zdravím, paní Andoliniová. Ahoj, děvčata, co tady děláte? Můj děda má ovocný sad a já mu pomáhám. A já zase pomáhám, Medy. Ale přísahám vám oběma, všechny přednášky stíhám. To je dobře, jeden z vašich profesorů přijde s nečekaným testem. No fajn. Abys věděla. Tvůj dědeček je... Edward Seaton, jeden ze sponzorů. Já věděla, že to jméno znám. Chtěla jsem ho oslovit ohledně sponzorství. Není dneska náhodou v sadě? Každou sobotu. No, výborně. To je skvělý. Teď by se směla podívat na farmazeň. Že? Tak zatím. Bezva. Tak ahoj. A shledanou. Výsadba je nejdůležitější krok celého procesu. Je důležité vysazovat na podzim, protože jablka potřebují období klidu, aby mohla dokončit zrání. Tomu rozumím. Určitě? Možná je čas, abys vyrostla. Viděla jsi, co jsem udělal? Viděla. Takže, zasadíš semena 1,5 cm do půdy. Asi tak. Dám ti semena a budeš mít tu čest je tam nasypat. Perfektní. Přesně tak. Dobře. A teď to zasypeme. Volně. Nechceme to upěchovat. A potom jen počkáme. A kdy něco uvidíme? Na jaře. Bude tam řada sazenic. Je to prosté. Kéž by i život byl tak snadný. Zasadil bys semínko, zaléval je a počkal, až vyroste. Ale ono to zas tak snadné není, protože jich vyroste jen zlomek. A budou to roky pěstění, než začnou nést ovoce. Uvědomuju si, že jsem teď použil analogii, ale je to pravda. Některým věcem to trvá, než jsou hotové. Ano. Chceš vidět další stádium? Jo. Dobře. Ale pořád si musím s Edwardem promluvit ohledně sponzorství. Můžeme se za ním potom zastavit. Hádám, že jsi nikdy nesbírala jabka. Jasně, v obchodě. Co pak jen nenatáhneš ruku a nevezmeš si... jedno? Hele, neříkej to Edwardovi. Ne, spolehni se. Ale existuje technika, jak utrhnout víc jablek a míň větví. Je to takhle. Nejdřív dozrávají jablka na vnějších větvích, která se trhají jako první. Jasně. Musíš s nimi zacházet jemně. Asi jako s vejci. S vejci? Jo. Přesně, abys nepoškodila slupku. Uchopíš ho ze spoda, takhle s ním otočíš a je to. A je to, šlo to lehce. Mělo by. A pokud to nejde snadno, není zralé. A to je další analogie. Na co ty nemyslíš? Ještě jsi mi na to neodpověděl. Na co? Jestli nastal čas, abys šel o dům dál. No jo, máš pravdu. Takže co? Půjdeš dál? Dost možná. Dostal jsem nabídku z univerzity v Sydney. Tak Austrálie, páni. Brzy by se měli ozvat. Taková dálka a taková skvělá příležitost. Ano, totiž už jsem pracoval v Melbourne. A moc se mi tam líbilo. Tak ať ti to vyjde. Díky. Myslím, že už mi to jde. Opravdu, ale zbývá ještě jedna lekce. Vážně? A co je to? Ten nejdůležitější krok. Páni, je fakt dobrý. Už jsme natrhali asi tunu. Co s nimi teď uděláme? Darujeme je. Komu? Do útulku, aby si je mohli uložit a dát si je ve svátek. V
Farma zení v akci. Už potřebujeme jen... Hned jsem zpátky. Vidím, že máte pěkný úlovek. To ano. No a mi dával rady ohledně slavností sklizně. Jo, a mimochodem... Honeycrisp. Ty používám, když dělám zapečená jablka. Zapečená jablka, ta miluju. Opravdu? Už dlouho jsem je nejedl. Proč ne? Dělávala je moje žena. Aha, rozumím. A nevím, jestli už mám na to si je udělat sám, víte? Moc dobře vás chápu. Když jsem ztratila manžela, měla jsem pocit, že to trvá věčnost, než se vše vrátilo do starých kolejí. Hlavně ty dobré věci. Jako pečená jablka. Jak jste to přežila? Čas. A zřejmě jsem vtrhla do života dcery víc, než jsem ochotná si přiznat, ale lepší se to. Ano. Promiňte, že jsem tak sentimentální. Ale vnučka říkala, že se mnou chcete o něčem mluvit. No, tedy vlastně jsem vám chtěla říct, že máte moc krásný sad. Moc. Děkuju. Těšilo mě. Mě taky. Jak to šlo s Edwardem? Teď asi není ten správný čas. Aha. Jo. Ale mám nápad. Hele. No, skvěle. Solidních 6,5 z 10. Wanna go out mountain climbing, chasing clouds with silver linings. Ještě dvě. Cause I've been stuck here in the city. No tak, myslíš to. No, nebylo by to všechno mělo ochutnat. Take me away. Take me away. Přičichni si, jestli to hezky voní, co? Voní úžasně. Just take me away. Tak jo. Už můžeme. Šup tam. Děkuji za lekci farmaření. Hmm? Vlastně lekci sadařství. Mám nápad. Řeknu Medy, aby ti poslala fotky sazeniček, až vyraší. Ano, prosím. Hmm? Dobře. Budu jim fandit. Viděl jsi to? Viděl jsem to, děkuju. Takže jdem. Tady. Jo, skvělý. Bylo to fajn. Jo, to bylo. Chlévy pro zvířata, sem dáme krávu. Myslím, když to tak zůstane, pak začátek jízdy na seně by měl být někde tady. Dobře? Já bych chtěla, aby začátek a tanec byly u stodoly. Opravdu? Ano, opravdu. Nemůžu uvěřit, že ty pekanové řezy na trenéra tak zabrali. Byly to moc dobré řezy. Škoda, moc rád bych to zjistil. Pro mě? Jo. Děkuju. Tak jo, když dostanu pekanové řezy, může jízda začínat u stodoly. Výborně. Your face, your style, your kiss, your smile. All the puzzle pieces I've been missing. No man alive could walk on by. Won't even try it cause there's no resisting you. You've been a long time coming around. Thought I was lost but now I'm fine. Zvuče, myslím, že si to zasloužím. Dobře. Jo? Ano. Tady, prosím, to je ohnivý mošt, jalapeno a limetka.
Máme na kuchyně hruška a med a moje oblíbené podzimní koření. Z kořice hřebíček a muškat. No, to je úžasné. To ano. Jsem Chloe, kdybyste něco potřebovali. No, vlastně, nemohla byste si tu někde vyvěsit jeden leták? Slavnosti sklizně na vysoké? Ano. Neslyšela jste o tom? Jsem tady nová, ale vypadá to skvěle. Díky. Tak ať vám chutne. Díky. Připravená? Jo. A co tohle? Krásná vůně? Víš co? Měli by tam mít stánek. To pořád pracuješ non-stop. Když můžu, tak jo. Ale zpátky k vám, profesore. Děláš všechno, co já, a dvě práce. Toho už si ani nevšímám. Pořád na cestách? Ano, myslím, že jo. Proč člověk jako ty, který učí zemědělství v praxi, odmítá zapustit kořeny? Já neodmítám, jen jsem nenašel dobrý důvod zatím. Dobře. Odvedla jsi skvělou práci s tou propagací. Nebyla jsem na to sama, no a to pomáhal propagovat se mnou. Už spolu vycházíte? A jak spolu vycházíte? Jak to myslíš? No, mám přece oči a zatím vidím dobře. Vždyť ty se červenáš, takže ven s tím. Já nemám ti co říct. Červené tváře říkají opak. Nic se nestalo. A chceš, aby se stalo? Nevím, asi by mi to nevadilo. Skoro jako, když to chceš vyhlásit veřejně. To těžko, je to tak dlouho, co jsem se naposledy zamilovala. Ano! Stlum to nadšení, jasný? Jsem jen malinko zamilovaná a ani nevím, jak se vlastně cítím. Jsem moc ráda. Co není, Joe, soustředila ses jen na Karu. Sice to chápu, ale zároveň si říkám, co moje skvělá kámoška. Děkuju. Ale víš, mám pocit, že z toho nic nebude. Proč ne? Protože žiju v LA a on se chystá přestěhovat skoro na jinou planetu. To není žádná vzdálenost. Ale vzdálenost je překážka vztahu. Vždycky nemusí, ale když říkám vztah, tak... Změna tématu. Jak to jde se slavnostmi? No a? Už souhlasil s dýňovými hrami. Tak to je prakticky zázrak. Ano, i když by tam měl rád víc farmářských stánků, ale s tím rozpočtem to nepůjde. Pomohlo by $5,000? Sponzor to na poslední chvíli zvýšil sítnovy sady. Ani jsem neměla možnost ho přesvědčit. Ať už si udělala cokoliv, zabralo to, to bude stačit na všechno. Ano, včetně kukuřičného bludiště. No a s tím bludištěm souhlasil? Ne, ještě jsme o tom nemluvili, ale kdo by proti tomu něco namítal? Absolutně ne. Kukuřičné bludiště je tak. Jedna věc je vystěhovat stodolu, druhá je udělat... Ne, to neudělám. Moji studenti tvrdě pracovali, než tu kukuřici zaseli. A já jim to nezničím. Ty to nezničíš. Jen bys trochu dřív sklidil malé části a udělal složitý vzor. Ale tak kukuřičné bludiště nefunguje. Všechny cesty se musí vytyčit před sázením. Ale jen ty velké. A my tady mluvíme jen o pár akrech. A to je jednoduché. Udělat v téhle fázi kukuřičné bludiště není jednoduché. Zaručíš mi, že se ta kukuřice bude dát sklidit? Asi ne. Pak asi ne. Jsi tak tvrdohlavý. Já jsem profesor. Jsi krátkozrakej, profesor. Že jsem krátkozrakej. Jo. Proč? Chráníš trochu kukuřice na úkor celé slavnosti, která bude už za 2 týdny. Ale když letos nebude úspěšná, tak příští rok už žádná nebude. Toho jsem si vědom. Věř mi, že chci, aby ta slavnost byla úspěšná. Možná přijdeme o pár kukuřic, ale bludiště a hry a hudba jsou klíčem k úspěchu. Ale co budu učit svoje studenty? Mysli dopředu. Nepatří tam tohle? Jo. Jo, perfektní. Mimochodem, ozvali se mi ze Sydney. Vypadá to slibně. Bude se mi stýskat. Ale když to tak chceš. Chceš to? Nejsem si jistý. Jak to? Je tu něco, co řekla Amy. Ano? Když se mě snažila přesvědčit, abych zničil kus kukuřičného pole, tak naznačila, že nemyslím dopředu. Má naprostou pravdu. Co? Jak to? Když jsme se setkali ve Stanfordu, měl si cestovní horečku, že? Cestoval si po světě, ale pořád si říkal, že se chceš
usadit. Jednou. Ale neudělal jsi to. No, ale chci, to víš. Chceš? Opravdu? Opravdu to chceš? Ano. Aha. Vážně, fakt. Až přijde čas. Až přijde čas. Mám pocit, že to stěhování z místa na místo, že se z toho u tebe stal zvyk. Nikde nezůstaneš dost dlouho, aby si zjistil, jestli už je čas. Připraven na další krok? Možná. Víš, až přijde čas. Ale já mluvím o palandách, Romeo, o palandách. Chápu. Zníš hrozně. Ach, bože. Říkala jsem Kaře, že nesmí být nemocná a teď jsem já. A co s tím děláš? Nic, je to jen rýma. Z toho se dostanu. Proč voláš? Abych zjistil, kde budeš za pár hodin. Na gauči a budu kýchat. Proč? Je kuřecí. Recept mý mámy. Ty jsi mi udělal polévku? Zelenina přímo ze zahrady. Pani, tohle pro mě už dlouho nikdo neudělal. Pořád se staráš o někoho jiného. A je čas, aby se někdo postaral o tebe. Musím... Ne, ty si sedni. Přinesu misku. Dobře. Tak fajn. Děkuju. Moc dobrý. Dík. Jsou tam jen čerstvé ingredience. Musím vypadat hrozně. To ani náhodou. No a ještě jsem přišel kvůli tomu, abych se... omluvil, že jsem byl tak nepříjemný kvůli bludišti. To je dobrý. Možná jsem toho chtěla moc. Ale nebylo to nemožné. Chci říct, že bychom měli být trochu kreativní. Děkuju. Fajn. Asi bych tě měl nechat odpočívat. Velká událost je už za 10 dní. A musíš se uzdravit. Ano? Dobře. Ne, zůstaň tady. Chci, abys tu zůstala, cestou zavřu dveře. Ty si udělej pohodlí. A prospi se. Děkuju. Za všechno. I wouldn't dare.
Ahoj. Karo? Já. Ahoj. Ahoj. To je ale překvapení. Ještě jsem neměla šanci se sem podívat. Pěkný, líbí se mi tu. Mně taky, už jsem se tu zabydlela. A všechno v pořádku? Jo, proč se ptáš? Protože už jsi mi dlouho nevolala ani nepsala. No, víš, byla jsem minulý týden nastydla. Cože? Proč jsi mi to neřekla? No, protože jsem měla starosti se slavností a slíbila jsem ti, že dostaneš prostor. Ale toho prostoru nemusí být tolik. A hlavně, když jsi nemocná. A měla jsem starost. Vážně? No ovšem. A jinak vše v pořádku? Jo. A práce? No, slavnost je v běhu a Cheryl je moc spokojená. To je dobře. A co ty? Co škola? Samé jedničky. Já vím. Dokonce i u profesora Ferrise. Vážně? Je to dobrý profesor? Ano, je. Hodně jsem se naučila. Založme si zahradu. To je dobrý nápad. Jako fakt? Jo. O. Co je? Vážený pan profesor osobně. Nech to být. Vídáte se vy dva často? No, jistě, musíme. Je toho hodně s tou slavností a... A co? Došel mi benzín. Měla bys jít za ním. Ale právě jsi přišla. Víš, jsem v pořádku. Určitě? Ano. Tak jo, v lednici je zbytek dušeného a nějaké dobrůdky. A až půjdeš, zamkni, ano? Jasně. Mám tě ráda. Moc ráda. Dobře, děkuju. Já tebe taky. Užij si to. Ahoj. Jsem tady. Co teď? Ani, ty jsi tady musel hodně pracovat. Vypadá to hezky. Moc, děkuju. Teď jsem na první odbočce. Dobře, běž doprava. To je hezký, jak se cesty zužují. Tak druhá odbočka. Běž doleva. Nebylo tady moc místa, neměl jsem na výběr. Třetí odbočka? Zase doprava. Je to tady vážně trochu strašidelný. Ohnivý pohár potkává kukuřičné děti. To je znepokojující. Vůbec jsem neplánovala, že taky projdu kukuřičným bludištěm. Kudy? Jsem si celkem jistý, že doleva. Celkem jistý? Jo, trochu mě rozhodila ta věc s kukuřičnými dětmi. Tak dobře, slyšíš mě i bez telefonu? Nevím, zkus zakřičet. Jako třeba co? Marko! Jako Marco Polo? Určitě tě něco napadne. Ne, je dobrý ten Marco Polo. Dobře, tak zkusím, jestli tě uslyším. Marko! Já tě slyším. Polo! Marko! Proč lidi vždycky volají Marco Polo? Polo! Nemám tušení. Marko! Možná proto, že tam někdo nechal kus sebe. Polo! Marko! A pak tam byla další osoba. Pochopila to a zavolala. Polo! Už jsi blízko. Marko! Dokud se nenašli. Tady. Díky. Zachránila jsi mě. Tak. A je to. Dobře. Drž palce. Připravená. Máme to. Tak pojď. Cože? Pojď sem nahoru. Ne, neboj se, pojď, pojď. Přece nepůjdeš. Pěšky. No, vidíš. Asi tady. Dobrý? Jo. Výborně. Tak jo. Teď to odbrzdím. V pořádku? Jo. Jdeme na to. Ah.
myslel jsem to vážně. Příští rok to musíme naplánovat lépe. Nebo s tím, kdo to bude mít na starost. Co? To tam máš. A je to. Krása. Děkuju. Takže vracíš se definitivně do Los Angeles? Ano, slíbila jsem to Kaře. Jo. A kdybys to Kaře neslíbila? Žila jsem tam tak dlouho. Já... A co ty? Co a co já? Zdravím. Říkal jsem si, že se podívám na své investice. Edwarde, jak se máte? Moc krát děkuji za příspěvek. Právě jsme dokončili bludiště. Jo. A můžu vás tu provést? To bych moc rád. Fajn, nepřipojíš se k nám? Jen jděte, musím dát neutrál svýmu kámošovi, ale pak možná budeme pokračovat v rozhovoru. Ano, možná. Dobře. Tak, Edwarde, jsem ráda, že vám to tady můžu ukázat. To jsem moc rád. Amy Andoliniová. Ahoj, Teddy. Cože? Takže už vůbec nehrají. Zpěvák z retrográdního Merkuru má práci v Torontu a skupina se rozpadla. Až zase vyberu skupinu, která se jmenuje po astrohnutí, připomeň, abych se podívala jinde. A co budeme dělat? Slavnost je za pár dní. Můžu do záznamu říct, jak jsem ráda, že si neřekl, už žádná skupina? Já se na tu skupinu těšil. Co je? Já tancuju. No fakt! Naše možnosti jsou omezené, chápeš? Ale našla jsem si skupinu MacBanjo a na YouTube jsem je viděla. Nejsou tak špatní. MacBanjo? Jo. Tak se jmenují a ano. Jsou dobří? Jestli chceš, na webovkách mají, že dnes večer hrají na místě zvaném Krásný kojot. To místo znám, dobře, to vypadá slibně. Dobrý večer. Soukromá akce, jste na seznamu? Můžete nám říct, jestli tu nehraje MacBanjo? Ne. To je nějaké státní tajemství? Ne, protože tady nehraje. No, paní, a co teď? Hele, slyšíš to? Nebyli jo? Jsme tam na moštu? No jo. Jdem se podívat. Tak fajn. To je naše servírka. Děkuju. Zimní koření. Na něj. Je dobrá. Myslíš si to? Co si myslíš i ty? Pak se s ní půjdeme promluvit. Dobře. Je to ještě jedna zkouška. Co? Jestli na to dokážeme tancovat. Pojď. Co? Tady na to? I see them watching you. I
can't blame them, I feel it too. The whole world stops when you walk in the room. Pretty eyes and a perfect smile drive any woman wild. It would break their hearts if they knew the truth. All these girls coming up to you, watch them all try to make their move. I don't mind, cause they don't have a clue. Cause it feels like an Indian summer with the windows down and a song on the radio. It feels like a natural hike and butterflies and I'm falling into your eyes. No one knows that I'm nowhere. Myslím, že naše náhradní zpěvačka je lepší než naše původní skupina. Amy. Cítil jsem se opravdu skvěle. Vážně? A ten tanec byl to nejlepší za dlouhou dobu. Wow. Už je to dlouho, co jsem se s někým líbala. Změnil jsem názor. Ano? Tohle je to nejlepší. Dobrou noc. Dobrou noc. Ahoj, Markusi. Za co vděčím tomu, že voláš tak pozdě? Ahoj, volám jen, abych ti řekl, že tvoje kytky pořád žijí. Skvělý načasování. Tak co? Jsi tam spokojená? Vlastně ano, jsem. Proč? Protože realitní agentka s tím letákem se tady zastavila s velice dobrou nabídkou. Máš ji v e-mailu, jo? Sestřičko, myslím, že by si měla zvážit. Thank you.
ještě kousek doleva, bude to dobrý. A teď světla, bude to vypadat skvěle. Ahoj. Ahoj. Mám pro tebe laté s dýňovým kořením. A prý, že starého psa novým kouskům nenaučíš. Děkuju. Není zač. Něco se děje. Dostala jsem nabídku na svůj dům. Ani jsem nevěděl, že ho prodáváš. Neprodávám, je to zvláštní nabídka od velmi ambiciózní agentky. Oh. A je to aspoň dobrá nabídka? Je to ta nejlepší nabídka, jakou bych si mohla přát. Nádhera. No. Nebo není tak dobrá? Byla by, kdybych ho chtěla prodat, ale já nechci. Takže až bude po všem, definitivně se vracíš do Los Angeles. Je tam můj život. A žila jsem tam tak dlouho. Oh, teď mám schůzku s Marijiným pekařstvím, které sponzoruje jeden z našich stánků se zákusky. Díky za to. Není zač. Tak zatím. Musím hodně zpomalit. Už jsem ti říkal, že máme náhradní kapelu a bude lepší než ta původní. Opravdu? Vážně jsi dobrý manažer. Příští rok budeš řídit všechno. Ano, ale víš, ozvala se mi univerzita ze Sydney. Blahopřeju. Díky. Budeš mi chybět. A Cheryl taky doufala, že se tady zdržíš trochu díl, že tě Amy přesvědčí. Jo. Amy už tady taky nebude. Jaký to bylo včera? Bylo to úžasný. Byl to ten nejlepší večer, jaký jsem kdy zažil. A co tě vrátilo na zem? Amy. Ha, co pak se děje? Ona není zralá na to se pohnout dál a začít nový život. Tak to je mi líto. Doufal jsem, že kvůli ní bys tady zůstal. Jo. No, už asi ne. Chloe už podepsala smlouvu a Marijino pekařství souhlasilo, že bude náš jediný prodejce jídla. Dám Josie nebo tomu, kdo ji nahradí, všechny kontaktní informace, aby je mohli použít na jarní akci. Ano, ale Josie to nebude, protože její manžel je v armádě a přeložili ho do Oklahomy. Aha. Víš, ty bys mi to hodně ulehčila. To nejde. Slíbila jsem Kaře, že až bude po slavnosti, vrátím se do Los Angeles. Jste si hodně blízké, jistě by to pochopila. Je na čase, aby si šla vlastní cestou, bez maminky za zády. Kdyby Noah zůstal, zvážila bys to ještě? Co pak neodjíždí? Volal mi Bert a řekl, že mu to v Sydney potvrdili. A vzal to? Vyznělo to tak. Tak to je vyřízený. Hele, Riku, tady jsem skončil. Tak začni brát ty dýně ze zadu. Díky. Všechno vypadá skvěle. Moc děkuju. Vypadá to moc pěkně. Ahoj. A až všechno bude hotový, bude to ještě lepší. O tom nepochybuju. Jsi hodná. Zlatíčko, co tě přivádí? Mluvila jsem s Markusem a on se zmínil, že by někdo chtěl koupit náš dům, nebo... Je to realitní agentka, co se snaží dostat do biznisu, ale ten dům neprodá. Proč ne? Proč ne? Protože je to náš domov. Jen chci říct, že by bylo fajn, kdybys to udělala.
Paní Morganová ti nabídla práci. Jak víš, že se sem Josie nevrátí? To já nevím. Ale napadlo mě, že si najde způsob, jak tě tady udržet. Protože jsi moc dobrá v tom, co děláš. A co ta tvoje nezávislost? Jsem ráda, že jsi tady pro mě. A že mi budeš na blízku. Jak moc na blízku? Ach, bože. Ještě to probereme. Tady a už to bude všechno. Tak se měj. Hned jsem zpátky. Dobře. No ahu. Ahoj. Vypadá to moc dobře. Je to hodně slavnostní. Nevadí ti to? Začínám už vidět určité výhody tvé perspektivy. Teď zníš jako profesor. Taky jsem. Cheryl mi říkala, že jsi dostal to místo na univerzitě v Sydney. Dostal. Blahopřeju. Moc děkuju. A co ty, až tady skončíš? Vrátíš se zpátky do Los Angeles? Mám to v plánu. Jasně. Tak, než odjedeš, nezapomeň se rozloučit. Neboj se. Protože my budeš moc chybět. Známe se jen pár týdnů, ale udělala jsi na mě velký dojem. Já to cítím stejně, co se dojmu týče. Nohu, taky mi budeš moc chybět. Dvě babky. Slušná žena. Dobře, díky, chlape. To víš, že ano. Ahoj. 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 Víš, měla jsi pravdu. To je úplně jiné než minulé slavnosti. A v dobrém smyslu? V tom nejlepším. A příští rok určitě budou další slavnosti. Ano. A děkuji ti za spolupráci. Já děkuju. Povedlo se ti to. Není to špatný na účetní z Los Angeles. No jo. Omluv mě. No tak, jasně. Co můžu nabídnout? Takže, s profesorem Ferrisem je to v pořádku? Ale ano, no a tedy profesor Ferris se koncem semestru stěhuje do Austrálie, to je všechno. Pane bože, to je mi líto, to není dobrý. Proč? Protože ho máš moc ráda. No, víš, já... je mi líto, že jsem sem vzala pana Huxyho. Teď jsem ho hledala a nemůžu ho nikde najít. Víš, když jsem byla u tebe, tak jsem ho tam viděla. Aha. Bylo to před zkouškou z geologie, tak šel ke mně. A pomohlo to? Mám za jedna, měla jsi pravdu. Jo, já vím. Rád jsem vás viděl. Go and grab your dancing shoes and stand up on the table. I've seen what you can do, so don't just save those moves for later. I was thinking about you, I can't sing Motown without you. So when the sun goes down, take my hand. Doufáme, že slavnosti budou i příští rok. Tak co říkáte na vaši investici? Je to nádhera. Vyprodali jsme jablka a máme rezervace od těch, co si chtějí sami vybrat. A zaregistrovali jsme dva obchody. Jsem tak ráda, že to zabralo. A proto po mně Medy převezme psa.
Už teď si plánuje, jak ten letošní rok překonáme. Já a náš vážený ředitel školy bychom tohle taky rádi věděli. Měla bych pár nápadů. Tak jsem s nimi. Až mě oficiálně zaměstnáš. Co? To vážně? Mluvila jsem s Karou a asi jí nebude vadit, že tady s ní budu celý semestr. A myslím, že to bude nový krok, pokud ta nabídka stále platí. Platí! Jo! Jasně. Zdravím, profesore Ferrisi. Ahoj. Tak co, bavíš se? Ano. Fajn. No, máma říkala, že odcházíte. Odcházím, ano. Zatím ještě čekám, než tu práci oficiálně vezmu a pak to všem oznámím, ale ano. Takže zatím jste to nepřijal? Ne, hlavně kvůli časovému posunu a teď tam mají jarní prázdniny, ale hned v pondělí jim zavolám. To je zajímavé. Můžete mě na chvilku omluvit? Jistě. No aho. Ahoj. Mám pro tebe jednu zprávu, kámo. Vážně? No jo. Jakou? O Amy. Mami, pardon. Máš chvilku? Pro tebe ji mám vždycky. Právě teď jsem mluvila s profesorem Ferrisem. Ano? Myslím, že tohle tě bude dost zajímat. Viděl jsi Noáha? Teď odešel. Odešel? Dobře, zatím. Hodně štěstí. Bože. Marko! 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 Paolo! Je to pravda, že jsi tu práci oficiálně nepřijal? Nebyl jsem si jistý a pořád jsem váhal, dokud mi Barrett právě neřekl, že jsi tu práci vzala a že zůstáváš. Zůstávám. A co Los Angeles? Co tvůj dům? Víš, je to jen dům a chci mít vzpomínky z nového místa. Z tohoto místa. Je tady moje dcera a mám tady přátele. A taky jsem tu našla novou práci. Asi v ní dobrá. A to jediné, co mi tu bude tolik moc chybět, že tady nebudeš. No, to se dá změnit. Jen když budeš chtít. Chci to, věř mi. Takže zůstaneš? Ano, zůstanu. Proč? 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 Samozřejmě volila se. Ano. České znění připravili Simona Vrbická, Filip Švarc, Anna Tejmerová, Petra Tišnovská, Jakub Sajc, Filip Jančík, Lucie Kušnírová, Miloš Vávra, Lucie Štěpánková, Tereza Chudobová, Jan Batěk, Matyáš Plekanec, David Voráček, Vilém Vávra a další. Překlad Evelina Buňková. Dialogy Lea Suchánková. Zvuk Šimon Kukač. Produkce Martin Odehnal, Iva Brůžová.
Režie Gustav Bubník. České znění ve studiu Espro Alfa CZ AS v roce 2022 vyrobila TV Nova.